odsouvat. Ivanhoe, odsouvaj, couvej, ne, dopředu. Zaměřte si ty isy. Jeden tam má, vyšel jsem. Tady je 40 na 14 za barákem. Jsi Robin 22, nebo jsem pičí. Virus, slyšíš mě? Jo. Je tam jedna isu. Vstávám. Tady je 44. Šermene moci nevlejzaj. To mi nejezdí dopředu. 152 vylejzá na kopeček, na vršek. Ne. Šermene, za mě 152 radši. Já nemůžu, ale za kopcem. Zaměřuju jí. Je to ještě 44 mi tady kuří. Já jdu sudan. Ne tam tu. Nemusíš. Vraťte Šermen. Prostředku je tady 44.1%. Paráda. Je strojka s barákem a ISU, sundat ISU a je klid. Artiny, sundejte to ISU. Já mám ho. Pěkný. Opatrně. Hrajte opatrně. Opatrně za barákem. Artilérky, chodte preštáde, oni to tu obstrelujú náhodne, trafili ma. Tak opatrně. Zůstaň Leo, nebuď na kraji, nic nezaměřuj teďka, já se podívám, koho máme ještě. Pánové, teďko navrhuju čekat, máme víc těch bojových těch vozidel než oni. Oni musí něco podniknout, aby nám pak utnali, že jo? Jo, Leo, nebacha, oni fakt sem kaperou, 106, zaprdeli mi furt líta arty. Já nemůžu jít víc navrh, protože jinak bych mohl do zatečku. Tak se zkus přesunout tam na to volné prostranství za IS-3-kama a tam na druhou stranu, protože tam teda už asi neprojedou, jestli tam Vendisan zavřel s tam těma BT-2-kama na druhé straně. Teď mají jednu IS-3-ku, ve chvíli, kdy oni přijdou, tak ty Artiny jsou slepí. Prosím, ticho, nevíte někdo, kde stojí Artiny? Nestihlíte se Artin podívat někdo? Já to zkusím, já vytáhnu rypa. Ale já se nevytahuj rypák, je to zbytečný, oni musí přijít, oni to jinak prohrajou. Zbytečně neumí. Kdyby Venditor zel dozadu a rozjel to na plný pecky a zkusil projet přes tu Isinu a na ty děla. Že on pak na něho neuvidí. Já bych dodal ty, já bych mohl zkusit tu Isinu, ať prostě jim neskautuje potom. Vem bude skautovat, že jo? Ale pochop přesně, to. Přesně, takže pánové, ticho prosím teďka. Máme tu... Deal, deal! Za barákem. Je to IS 343%. S těma lagama nemůžu prostě nám zaměřit, ty vole. Hlavně nepřestřelím tu skalu tam. Jo, stojím tak. Pánové, prosím potichu, za kterým stojí barákem? Za tím druhým? Za tím zadním. Jo. Tak, bacha. Schovej se! A ty někde tady odsaď. Dobrý, jak to udělal. Máme tady takhle sundáty, ona vždycky vyleze. No, asi byste ho měli vytáhnout. Pánové, ticho, prosím, ještě ticho, počkejte, až teďka vystřelí Arty a vyražte na něj všichni. Máme, ticho, máme ISA 3, Shelminator, 31%, Vendizan, to je 44%. Teď jedna Arty střela. Jeďte, hoši, teď jeďte, jedna Artina je prázdná. Leone, ty se zaměř na ty Artiny. Jo, je to naše. Pojďte, jenom ho. Vidíte ho. Hýbejte se, hlavně se hýbejte. Já ho nejenom líznu, ty vole. 43. Šel mi nejít sem, nejít. 26. Jedno! Jedno, hoši! Jo. A jdeme na Artiny. Ale pryč, Artiny. Poprosím T44, Wendyho, aby jo, už jede. Bacha na stromy, kluci. Ten prostřík je teda zablokovaný. Mám 143 HP. Stavarně projdeš, tam je to bloknuté. Hej, ty vole, asi snad buglí. Zkusím scoutovat, vydržte, já zkusím scoutovat a uvidím. Já mám 147 HPček, takže jedna rana nudová. Leo, nebyla si na volný prostranství, teď už je to jedno. Jedu. Vyběhni hore po tom kopci, tuto doprava zabož, po kopci choď. Kurva, strom. Vendis, napravo to přejdeš přes ten kopec, je to vyzkoušený. Dribli, cúvaj dozadu, dribli, potom to stočíš. Ale padaj tam stromy, v městě padaj stromy před Rimlim, teda před Vendisanem. A teraz? Spad tam strom, je tam Artina, sunda! Jo, první Artina. Zaměřujem. Paráda! Jo!
Tak ještě jednu. Ještě poslední mrchu a je to doma. Prosím, ticho. Cílí, povendy se na mě vystřelila, Artina, směr odsuď. Někde tahle ta lokace. Dobře. Tak se schopuji. Přes město. Střed města jedu. Máme 5 minut, tak v pohodě. Hele, já si čekuju to s tím malým baráčkem, ten plotek s těma stromama a okolní stromy, jo? Vyčekujte něco jiného. Abych jednu Artinu přesunul sem. Já čekuju prostě tady tohle. A druhou... Já už mám taky zaměřený. Kam sem, ať může střílet tady... Stojím u kostela. ...těhle míst. Vejenzdy, neberte stromy. Nestrážíte. Pokud možno neskazuj nic. Bacha na koše a takový věci. Jo, padalo to tam na sektoru, kde jsem kde? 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 Tam vystřelil. Tady. Padalo takže to tam. Takže co nejrychleji se tam dostaňte. Ale ona jenom hledala naše arty, protože jsem nic netrefil. Tak nám stačí kap hodit, ne? Potom. Teďko se dívejte, protože Drimli už je nadostřel pomalu. Musí se ještě stejně k tomu zápasu vyjádřit to GMko a to prostě rozhodne. I kdyby si měl vytocat něco z prstu, tak to stejně záleží na něm. Ježiš, tak to běžte rozstřílen. Jste tři. Drimli už tam je v podstatě někde, kde by jí měl tak vidět. Tak poru. Já, máte tam zaměřené artiny, tak lidte. Ještě tam rozjej. Bude někdy brutálně zašity. Bude možná za tím baráčkem, co je teďka před Dirimlim. Uvidím. Tam mám zaměřeno. Za tím kopcem. A nebo zkouší právě v městě. Tady jo, je tam. Berte to. Já tam jdu mrchu. Paráda! Jo! Hezky! Brandí jsou prdelní. Je to rohé. Jo! Pojďte to. Yes! Uhu! Vein, výborně. Puh! Teda pána.